Tak, ještě si řekneme něco ke stínování. Budeme stínovat hlavu, protože tu máme nejvíc zmáknutou. Takže když kreslíme hlavu, tak víme, že kreslíme to, co o ní víme. Takže hlava je takovýhle nějaký ovál, dole má někde bradu, v téhle výšce asi se nacházejí oči, takhle nějaký nos a pusa. A teďka to budu lovit, že jo? Teďka vím, že tady jsou oči, tady pusa, že je rozdělená tady na rty a brada. No. Tak tohle už jsme všechno dělali. Tak, tady koutky jsou umístěny na ose. Tak dejme tomu, že máme nakreslenou hlavu. A teď jak bychom ji vystínovali? Zase uděláme asi klasiku. Světlo jde odsud. Takže. Takhle bychom nakreslili hlavu. Teď jenom ukážu to stínování. Nebo ne, tak uděláme... Ne, to stínování uděláme tady zvlášť. Takhle. Stínování. Jak by se stínovala? Stínování. Stínujeme vajíčko. Takže světlo dopadá sem. Jo, to je nějaká tady na... Prostě na místo, kam dopadá světlo, tak nejvyšší bod, tam je lesk. Všechno ostatní je ve stínu. Všechno ostatní je ve stínu a to tak, teda ne, všechno ostatní má barvu, stín se nachází na druhé straně. A směrem k tomu lesku ubývá barva, je tady prostě přechod mezi největším stínem a největším světlem, je přechod. Jo, je to vidět. Tak. A teďka to máme hladký tvar. Tak dnes dopadá světlo. Nebo možná, že to uděláme takhle. Hladký tvar. Hladký tvar. Tady dopadá světlo. Tak a teďka my v tom tvaru tady ve výšce očí uděláme dělíky, jako kdyby to byla hlína, takže tam uděláme něco takového. To znamená, že tady bude stín a tady bude větší světlo, no, protože je to víc nakloněný na to světlo, takže. Jo. A tady je světlo. Tak, teďka v těch dělících se ještě nacházejí oči, zase, tady je větší světlo, tady je stín. Takže tady trošku zase víc. Pak, tady z té koule vytáhneme nos. To je zase na světlo. Dole pod ním je stín. Tady zase světlo, stín, světlo, stín, světlo, stín. Takže světlo, stín, světlo, stín, stín. No a teďka
je potřeba trošku upravit ty tvary, že jo, tak víme, že obočí není, že není to takováhle kulička, ale je spíš, to spíš takhle. Zase uplatňujeme na to ty znalosti tady, co máme anatomický. Takže oko je, oko jsme si kreslili, že má tenhle ten tvar. Když to uděláme. Tady víme, že co víme o nose, že má sobě dírku a že má chřípí. Tak. Tady je tohle. Teďka perspektiva nám pomůže určit koutky. Teďka samozřejmě ty jednotlivé předměty, ty tvary mají trošku jinou strukturu, takže mají i jiný stínování, že třeba red je většinou jakoby lesklejší, takže má barvu, takže je tmavej a pak má v sobě lesk, že když je lesklejší, tak ten lesk je ohraničený. Tady taky třeba nos je trošku tmavší, někdo ho má do červená. Jo, klasika nosu je, že tady je lesk. Takhle. Lícní kosti zase, tady je to tmavší a tady světlejší. Tady to samý. Jo, to už si pak člověk tak jako musí, pak už kreslí, co zná, nebo co ho v ten moment napadne. Že může se stát, že vás prostě, že v tom něco uvidíte, nějakýho člověka. Jo, ještě vlasy. Na téhle kouli, že bychom třeba udělali, tak je to prostě nějaký tvar, dejme tomu takovýhle tvar, abych udělal nějaký americký vlasy, tak je to prostě takovýhle tvar, který má nějakou svoji hmotu. Tady má stín. Stín. Tady zase bude jakoby nejvyšší bod, takže tady bude světlo. Takhle. Dejme tomu je nějaký ještě pokračování, tady bude ještě světlo, tohle už je ve stínu. No a takže tohle to a ještě to je, má to nějakou strukturu, takže celý se to jako rozdělí čárkama, vlasama. Tady je důležitý zase, aby, nebo dobrý je, když to stínování vede od stínu ke světlu, jo. Až mám tady takovýhle vlasový tvar. Tady je světlo, takže vlastně, když to stínuju takhle, to je taková komiksová kresba, tak to vlastně směřuje přímo k tomu světlu. Tak, takže to je ukázka stínování.